Kurva, jaký to je? Jo, kápu. Tak řekni, ne, dělej. Co? Ne, já řeknu. Musíš pomalu, vole. Jsme retardovaný. Tak čus lidi, já jsem Sherry. Já jsem Peťa. A dneska tady budeme natáčet challenge ochucený pivo a vajíčka. Podle počtu, nevím kolik jich tam dáme, asi 2 nebo 3 na každýho. A koukali jsme a tenhle ten challenge ještě nikdo neudělal, takže se o to pokusíme, ale nevím, jak to dopadne. Já možná vím, jak to dopadne. Tak jdeme asi na to. Jo, tak jdeme na to. Yummy, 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 I got love in my tummy and I feel like I'm loving you. Zjistíme, že neotevřeme. Anything and just what I'm gonna do. Na ty vajíčka jsou podhoven. To kiss ya, ooh love, I love it so. Ne, šlupku ne. Já stávám 3. A že to stojí za to. Tohle je vážně seriózní challenge. Musíme jít na to saka. Těch čůráci. Tak jo no. Nevím jak to je, se chce vlejt teda. Mě tak já cítím to pivo, to je hnus. Ale to pivo tam musíš dolejt potom, vole. No, Celý to pivo, vole. kámo, musíme to ničit za to. A mě si stříka nejde, jak to no, tak už to nějak vypadá, no. Já nevím, jak to vypadá. Asi jo, pak se pěkně dá. No tak ty vole, tak ten člověk srknem, no, když už, vole. Nemáme to čím zamíchat, vole. Co nejsi se počkuj. Já to nepobleju, vole. Já to vydržím. Já to dám. Tak jo, no, tak na zdraví, kámo. No, taky se někdo dobil, je strašně hnusný. No když se prdel, tento Já vole, když nebudeš. říkáš, že hebo a polika. To už je. To počkej na ten konec, ochu, to Já už bylo jsem tam vem. kousek žloutku měl, no. Teda bílku. Boj. Čím už je teď nevím. Dolej se. Ne, nedolejvej, vypij tohle, kámo, to bude stačit. To promícháme. Tak to si chtěl. Ty, Ty jo vole, Míša. ty. Jestli to nelíbí. Já když si vrhneš, ty vrhnu taky, vole. Ty vole, Normálně budu směřovat někam tamhle, vole. Já to vezmu tadyhle a jsem taky publikum něco na... Kurva, ten žloutek je strašně hnusný. Dej si žloutek. Ty píčo. Žloutek nejde použít. To nejlepší nakonec, vole. Jako počkej. Kámo, ten žlutek nepůjdeš. Tak ty na nás přijdou a když uvidí, co děláš, tak se vlastně prosím. No ty vole. Kámo, to fakt chutná, jak prostě polikat souply, vole.
Ale dáváš dobrou šedru. Petr to přeží aj ne. Ty vole, já jsem si kousnul toho žloutku. To už je celý. Dobrou chuť, tak já použiju tu zapalovač. Děláš dobře asi. Zkusíme jako sabučný zabít. Já nemůžu dostat. Takový shake. To promíchy, dáme si posledního panáčka. Já to budu mít na díl. Jsem jednoho panáčka, vole, vyvrhnu jich 6. Kámo, to by se to povedlo rozmíchat? Jo. Oh shit. Je to tady. To jsme čekali. Konečně. Ty král. To je nejlepší nakonec, vole. Já to zkusím na už. Ať je pořádná aspoň nakonec. Je to stojí za to, až po to video. To doufám, že. Kurva. Jaký to je? Jo, kámo. Takovýhle. Ty kráva, já mám vajce, vole, na kalhotech. Jestli chceš na šup, tak... Tak já už to mám za sebou. Pojď to někdo dá. Ty krávo. A co? Tak co? Dobrý. Máme tady ještě dvě? Přesně. Pojď. Dáme si? Tak si dáme. Poslední zákusek. Se prošikujeme. Nemíchej to, nemíchej to. To nemíchám. To zamíchám potom. Daj nevořál. Máš to ještě? Nemáš, ty jsi to dal jenom do huby, ty zmrde. Do krku a pak ven, vole. Oh shit. Oh shit. Já tam mám výkazník. Tak jo, My se sejdeme u doktora, vole. my se sejdeme u doktora, s váma možná při další videu. No, No. při dalším teplným nápadu, vole.